My tutaj przyjecha przyjechaliśmy po trzy punkty, cel ten zrealizowaliśmy. Zdawaliśmy sobie sprawę, że Radomiak będzie drużyną, która będzie, dominowa będzie dominowała, będzie miała sytuację. Jednak przy odrobinie szczęścia udało nam się tutaj zdobyć trzy punkty. Chciałbym pochwalić moją drużynę przede wszystkim za serce do walki, za zaangażowanie, ambicje. A myślę do tego dołożyli jeszcze umiejętności piłkarskie, które mają. I, I z tego wszystkiego wyszło nam tak naprawdę to, że wyjeżdżamy tutaj z tego bardzo trudnego terenu z trzema punktami, a ja myślę dla drużyny rozwoju, która tak naprawdę walczy o utrzymanie, jest to po prostu bezcenny wynik. Mógł to być bardzo dobry mecz i z naszej strony, ale tam nie był spełniony pierwszy podstawowy warunek dzisiaj to jest, żeśmy zostawili głowę w szatnie, to znaczy, że zbytně skupioní, že musíme vyhrát. Myslím, že i tady no ty, no, ty vidníky, tam ten přehrál, no ten vyhrál. Motiv, přemotivace a v tým a zapomněli jsme vlastně to, že ta pilka, no tu našu vartoš, no tu, no tu, no to, to plus, jak jsme vlastně vygrývali meče, i tu tady no už Varšava, s Polonii obytem a, a všechny ty meče tak s tím vlastně to, co mluvil trenér, skupiny na ten svůj cel, i jak vyhrač a mentálně bardzo dobře po A A dzisiaj, no ta pivka, že bude vše o momentách třech, čtyřech. Já bych to tak viděl tutaj, jako no ty tři, ale to už jsou zprávy druhořadné. Ale to, že vlastně jako no ten mental má duži na to vplyv. Pěrša vlastně, bo ten meš jako je o štěgulách, jak by třeba Pavel žral v bránke, tak by možno přišel ten ale říkám, možno. Druhá zpráva, tračíme v bránku a zvariujeme. No tak jsme stračili v bránku, když ok, jsme zrobili blend. A třetí vlastně uh, žlutá, žlutá nukartka. A je po meču. A ještě máme čtvrtou. A myslím, že jak bychom třeba hrali uh, ještě 15 minut, no tak ten meč, že bude uh, přervaný, bo dostajeme těch nukartech 4 I po meču ka každý, že má křivdu, že vlastně což. Ona že jako tu, jako to se týče mentální, uh, požon, požon a utřímání emocí, tak jsme jako uh, examen bazen neudělali.